Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem Cities Skylines. Vítejte v našem malém městečku, které se jmenuje Lake Valley. A zatím teda jsme si ho nepřejmenovali a asi mám takový pocit, už to ani nejde, takže hold Lake Valley to je. A my pokračujeme v našem rozkvětu, v rozrůstání, protože se nám minule odemkly nové možnosti, a to možnosti skládky, postavit si skládku, aby tak lidi měli kam dávat odpadky, že jo? Protože jinak by byli docela naštvaný, protože by se jim nakupili v barácích, před barákama, na ulici a to by bylo opravdu hnusný. Otevřela se nám taky možnost tady téhle kliniky, zdravotního centra, takového malého, kam si bude moct dojít až 100 pacientů, takže to je paráda. A základní školu si můžeme postavit, což myslím, že asi hnedka využijeme. A postavíme si základní školu. Základní školu dáme tedy někam do této oblasti. Přemýšlíme si sem takhle asi, protože tady pak budou moct být nějaký baráčky. Tak, je škoda teda, nevím, jestli to nejde nějakým způsobem, nejde, co? Protože ta základní škola jakoby pokryje určitý takhle kruh, jo, řekněme. Je škoda, že ten kruh nelze zobrazit nějakým něčím. Možná jde, ale vůbec nevím čím, hlavně ta hra mi to ani neřekla, takže to je taky trošku pitomé. No dobře, postavíme to tady. Všichni jsou z toho úplně na větvi, což já taky, protože už nebudeme mít nevzdělané tady obyvatele. Pustíme si tu hru a výborně tady nám posílají tweety, že starosta podporuje vzdělání a občané schvalují, nebo toto rozhodnutí schvalují už žádné domácí vzdělávání. Jak se můžeme podívat tady hezky zblízka na naši školu, no tady má hezký hřišťátko a teda i když ta houpačka tady v tom svahu nebude nic moc. No paráda, takže si tam hezky zajdou lidi. Ty tweety občas jsou otravní, ale jdou naštěstí vypnout. Tak další věc, poptávka po bydlení zatím nic moc. Možná ona bude teďka stoupat trošku, takže ji pak zase ukojíme trošku. A teďka si musíme naplánovat tedy tu skládku. Teď jde o to, kam to dáme. My si zatím nemůžeme si zobrazit pollution. Můžeme si zobrazit pollution, skvěle. Tohle je znečištění. Tohle je mapa znečištění, kde v podstatě probíhá největší znečištění naší oblasti, našeho tady čtverce. A samozřejmě nejvíce se to soustředí v téhle industriální, v téhle průmyslové oblasti a tady u té výpustě toho odpadu. No. Je jasný, že jakmile bude přibývat toho průmyslu a bude přibývat obyvatel a bude se vypouštět více odpadu, tak toho zamoření bude daleko více. Proto je vhodné, jak jsme si minule řekli, nestavět čerpadlo vody až za tu výpust toho odpadu, protože kdybyste si ho postavili sem, tak by časem se odsaď vypouštělo spousta splodin a vy byste vlastně čerpali vodu s těma splodinama do města a lidi by onemocněli. Takže to není opravdu vhodný. Teď musíme ovšem vymyslet, kam postavíme tu skládku, protože je dobrý to mít jako blízko u města, ale ne úplně blízko u města. Já myslím, že bychom ji mohli dát někam sem třeba zase, blízko k té industriální oblasti, ať ty hnusné věci jsou u sebe a potom s nima můžeme něco dělat, než abychom je měli blízko města a prostě si to nějak rozdělit. Postavme tedy tady tu skládku třeba sem. Ono jde později pak udělat to, ještě si tady takhle do budoucna postavíme jenom lehce tu silnici, aby jsme věděli, jak napojovat. Ono jde do budoucna udělat taky to, že tu skládku prostě vyprázdníte a jo, oni z toho moc nejsou nadšení, co? U toho, můžeme to přesunout ještě? Můžeme to přesunout, co? Tak ji přesuneme. Přesuneme ji, aby nebyla úplně u toho průmyslu zase, postavíme trošku silnici, tak. A přesuneme tu skládku takhle sem. Tak,
Už jsou z toho nadšený, už je pryč. No a tady postavíme takhle silnici. Zahnutou trošku lehce. Tak, aby to teda nemusel objíždět ten popelář chudák až úplně takhle nějak divně. Ta skládka samozřejmě asi bude vyžadovat nějaké něco, že jo, vodu možná. Vodu má, tak super, elektřinu nevím, uvidíme, pustíme to. Dobrý, tak jsou značený, že máme skládku a už nám vyjel první nákladák, už nám vyjel první nákladáček pro odpadky a druhý už jede. Paráda. A už vyjel i třetí. Tak, skvěle. Co je tohle? Je úplně úžasný, že tady mají i ty kanály. Dobrý. Přestaňme se tady kochat a pojďme něco dělat. Tak nám, už nám trošku zase stoupla naše poptávka po bydlení, tak ji naplníme. A kolem té školy bychom zde mohli postavit takhle další tu oblast. No. Teď co dál? Samozřejmě, že u podobných simulátorů člověk musí mít trochu plán dopředu, aby věděl, jak to město rozrůst a aby měl prostě pokrytý všechno. Jo. Samozřejmě já si tady můžu udělat spoustu obytných zón a tohle, jenže když si nenechám místo nějak uprostřed nich, uprostřed těch oblastí na pozdější věci, jako jsou hasiči, policie, další školy a další zdravotní věci, tak hold, budu muset něco bourat, což není vždycky příjemný, a nebo prostě to budu muset postavit dvakrát, jedno na jedné straně, druhý na jedné straně, aby tak pokrylo celou tu oblast. To byl vždycky problém, když jsem hrával SimCity, ale to už jsem se poučil dávno, takže je dobrý si nechávat nějaké menší rezervy. Myslím, že tahle jedna zóna to pokryla tu poptávku poměrně slušně, ještě zbývají nějaká místa. Staví se nám baráčky opět. Teď samozřejmě, co dál v tom smyslu, jestli tohle, zatím naše menší rozrůstající městečko, trošku to urychlíme, nechat takhle jakoby v tom malebném, malinkém stylu, fakt jako maloměstečko, protože to je fakt krásný. A nebo jestli to postupně rozrůstá něco megalomanskýho, no. Nebo případně, jestli to megalomanský nedat tam. Jo, že by tohle mohla být taková jakoby honosná prémiová vilová čtvrť. Že bychom postavili tady takhle hezky jako silnici kolem dokola toho pobřeží. Což je problém, protože kolem pobřeží se mi nacházejí ty nejlepší zóny na tu větrnou tu. Tady bychom mohli postavit. Tady bychom mohli postavit. Tady budou takový hezký domky. A jak to tam povedeme? Tady můžeme začít asi zhruba u tohohle místa. Vezmeme si tady silnici. Vezmeme si nástroj na tohle. Tak. Ne, to bude moc takové. Tohle by mohlo být ono. To bude vypadat úplně debilně, ale proč ne? tenhle projekt nás vyjde na slušný prachy. Tam těm se to nelíbilo, že jsme tam napojili novou silnici, no. Tak a tady budou fakt pěkný jako domky, to bude taková oblast jako, ono se nám totiž tady odemknou ještě nový silnice, kdy se nám odemknou 3800 obyvatel, který budou mít trávníky, stromečky kolem sebe, tak to tam můžeme hezky takhle nějak upravit. Hele, už se nám zvedá poptávka po bydlení, tak to je parádní. A můžeme začít stavět domky. Hlavně můžeme ale taky trošku zase, já nevím, já si vždycky rád postavím ty silnice prvé, abych měl jasnou představu o tom, jak to bude vypadat.
Tady to bude hodně blbý. Tady to bude hodně blbý. Takhle? Jo, to je krásný. Tak, jo. Vypadá to šíleně, ale může to být pěkná oblast. A začínáme mít nedostatek elektřiny. Takže tahle jedna elektrárna už to nezvládá. Aha. A bude potřeba, bude potřeba postavit novou, na kterou naštěstí ještě máme peníze. To by bylo docela nemilé. Musíme ji postavit co nejblíž, abychom co nejméně plýtvali místem. Tak, výborně. Utratili jsme 6000, zbylo nám 2700, což nám bude muset na chvilku stačit, ale jsme v plusu, což je hlavní, což je opravdu důležitý. Tak, dobrý. A můžeme pomalu začít se stavením našeho tady sídla takového odpočinkového. A já opravdu si myslím, že jakmile odemkneme nějaký ty větší věci, ale to je fakt až za dlouho, že jo? To je až 5500 obyvatel. No tak když tady obestavíme celý to pobřeží takovýma těma hezkýma menšíma domičkama, tak 5500 obyvatel bude za chvilku. Ten průmysl pak změníme na něco jiného. Tak a začneme to tady pomalu takhle stavět. Dáme tuhle zónu. Propleteme to trošku obchůdkama taky, aby ty lidi měli kde nakupovat, že jo? A tady bych možná dal ještě silnici. Co? Takhle. Ne? Asi jo, aby měli jak jezdit, protože celý to objíždět zase... Nevím, tohle je zase tak jako docela blízko, tady to budou muset objíždět celý, ale tak uvidíme. A, výborně, dosáhli jsme dalšího úspěchu, 700 obyvatel, což je přesně další věc, kterou potřebujeme na odemknutí oblastí, takových těch politik, nařízení a regulací. Máme možnost si vzít druhou půjčku, což možná asi brzo využijeme. Můžeme se specializovat na určitý druh průmyslu, a tady služby, hasiči, policie a unikátní budovy. Můžeme, vidíte to, máme forestry specialization, což je jako lesnictví, zemědělství, nové ty policies, máme power usage, water usage a nové budovy, policejní stanici a požární stanici. Tak, smoke detector, ty detektory kouře, tyhle ty nařízení v podstatě slouží na to, aby se šetřilo vodou a elektřinou. Bude nás to teda stát něco, ale to si myslím, že vyplatí. Ty policies máme tady. Tak, myslím, že je důležitý vzhledem k tomu, že jdeme jenom na zelenou energii, tak aby šetřili tou elektřinou. Takže pojďme na to. Víte, že nám za chvilku hnedka klesne příjem. Už to klesá. Dobře. No, není to dobře, ale... budiš. Tak, hasiče. No, hasiče... Jo, dostali jsme ještě 20 tisíc asi, nebo 22 tisíc za ten úspěch. Za ten milník. A hasiči stojí 12, policajti taky, že jo? No, a my máme možnost si vzít půjčku. 60 tisíc, která nás bude týdně stát 250 peněz, což je dobrý, nebo dobrý, je to lepší, než si vzít 20 tisíc, což nás bude stát 403 týdně. I když důležitý je spíš koukat na to, že ve výsledku zaplatíme 66 tisíc a tady jenom 21 tisíc, takže o tisíc víc zaplatíme jenom, což je samozřejmě lepší, protože... Tohle je dražší půjčka, ovšem má zase menší týdenní dopad, jo, to je zase to, s čím počítám já, tak jo, musíme postavit někde ty hasiče, ono totiž za chvilku nám určitě začne hořet, nějaký blbec někde zahodí nedopalek, nebo usne s cigaretou a no bude to raz dva,
Tak asi tě postavíme tady, kolem nich můžeme postavit ještě nějakých pár obchůdků. No, krásně. Jsou z toho všichni nadšený. Tak, můžeme tady postavit nějaký obchůdek. No, sem se nevejde, takže to uděláme takhle jenom. Takhle, takhle uděláme obchůdky. Dva, tam vyrostou si myslím. Tak, máme zase poptávku po nějakém bydlení. Tady bychom taky mohli teda udělat nějaký obchůdky. Tady uděláme, to vyplníme, takhle. Tady necháme ten strom, tam na dvou políčkách nic stavit nebudeme, to je zbytečný si myslím. A tady začneme stavět další baráčky. Postupně se budeme rozvíjet. Vezmeme si tu půjčku. No, teďka by to bylo nevýhodný, no výhodný, výhodný i nevýhodný, protože máme, nám klesá příjem a docela rychle nám klesá příjem. Za chvilku budeme v mínusu. Bude to chtít rychle postavit další baráčky, abychom měli příjem z daní. Co je další milník? Další milník je 1100 obyvatel, což jsme za chvilku tam. Ono nás hodně stála ta stanice, protože její týdenní provoz stojí 560 peněz, což je docela hodně. Ale už nám to zase stoupá. Výborně, tady domečky levlujou. Jo, přesně tak, domečky můžou levlovat. Jakmile v podstatě kolem nich postavíte nějaký služby, něco, co se jim líbí, jako hasiči, školy, i metro třeba, jo, nebo autobusové stanice a mají pak lepší dopravu, tak to se jim samozřejmě líbí většině. Metro třeba kolikrát ne, ale většině jo. A tím pádem oni pak vylevlujou a jsou z nich domácnosti vyšší úrovně. Takže jo, upgrade tady probíhá. Takže to se na to můžeme podívat. Tady byl někde ten ukazatel. Když si to zapauzujeme. Kde já to viděl jenom? Ono to ještě není odemknutý. Já myslím, že to bylo tady v populaci. Tady to totiž tady je štěstí a bylo to myslím, že v populaci, ta je uzamknutá. Ono se dá udělat taky to, že si můžete všechno odemknout, jo? To, ty věci, jak já postupně teďka odemykám, tak tam si můžete zapnout v nastavení, aby se vám to odemklo okamžitě. Což je sice fajn, ale myslím si, že je zábavnější si to postupně odemykat, postupně se k tomu dopracovávat, zvlášť takhle třeba v tom let's play. To vůbec není špatný. Hezky postupně se k tomu dopracovávat. Tak, co my můžeme? Wow. Takže tohle je zobrazení nerostného bohatství tady v našem okolí. Jak si můžete všimnout, tak černá znamená ropu, což je tady. Což je hezky slušný, tady. Tady a pak až tady. Kde je to nic moc, ale tady a tady je to paráda. Modrá znamená vlastně nerostný bohatství, jako by kovy a rudu, horniny a tak dále, což je tady. A to je víceméně tady ještě takový malinký kousíček tady a tady, aha. A zelená znamená lesy, lesnictví, což jsou v podstatě všechny stromy. A žlutá je úrodná půda, která se shodou okolností nachází zrovna tady. Takže zde bychom mohli postavit farmy. Zde bychom mohli postavit farmy a my můžeme vlastně ty naše oblasti tady rozdělit na distrikty. Takže my si vezmeme tady nástroj trošku větší a tuhle oblast si teďka rozdělíme na jeden distrikt, jednu oblast. Tak, ta se jmenuje Holly Heights. Tuhle oblast si taky změníme. Ta se jmenuje Amity District. Oblast Amity. A oblast Amity můžeme, jí můžeme přiřadit to, aby se zaměřila na právě to lesnictví, případně na farmaření. Ale vzhledem k tomu, že farmaření je spíš tady, ono je to i trochu vidět, tak by bylo dobrý, si myslím, to udělat zde. Pak samozřejmě můžete mít obecný průmysl, což je v podstatě to, co my máme teď. Tam jsou budovy, jako myslím, že
garments, to netuším, co je obyčejný zboží, zboží unlimited, připraven k nošení, továrna na ledové kostky, Frankovi rybí prsty a tak dále, továrna na krabice, takže je to tady dost. Tady to fialový, to je znečištění. Jo, ten průmysl postupně tvoří to znečištění a ono přibývá v okolí. Jakmile bych to zboural, tak časem zase zmizí. No, my si tu... My si tohle z toho uděláme to forestry asi. Tak, je tomu přiřazeno, tady to vidíte, na tom názvu. Má forestry specialization. Takže uvidíme... Uvidíme, co se s tím stane. Ono by se to mělo postupně všechno zbourat nebo přestavět spíš. Což jsem zvědav. A, už se tak děje. No. Ale teď jsem udělal něco. Teď jsem udělal něco, co asi nebylo moc dobrý. Zvlášť, když jsem chtěl jet... v podstatě vlastně jakoby ekologicky, zeleně a čistě. Protože jsem svůj průmysl zaměřil na kácení stromů. Takže jsem se v podstatě vydal úplně opačnou cestou. To budeme muset napravit, ale budeme to muset napravit až někdy příště. Protože teďka už nám nezbývá čas v téhle epizodě. Příště bychom se mohli rozšířit už tady k moři. Nebo do té zátoky. Tady bude zátoka krásná. A něco snad udělat s tím průmyslem. Uvidíme. Jestli bude vynášet, tak ho necháme nějakou chvilku. Ale snad to nebude tak hnusný, no. Tak já vám pro tentokrát děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a my si zase uvidíme někdy příště. Tak čau.